Ministr obrany Martin Stropnický nesouhlasí s vicepremiérem Andrejem Babišem, aby se na to změnilo na útočný pakt. Řekl to České televizi v Bruselu. Šéf hnutí ANO v posledních měsících opakovaně prohlašoval, že se má aliance přeměnit z obraného na útočný pakt proti terorismu. Andrej Babiš pak mimo jiné tvrdil, že NATO potřebuje reformu stejně jako Evropská unie. Ministr Stropnický ovšem odmítl, že by se ho někteří ministři obrany na aliančním zasedání ptali na kritická vyjádření vicepremiéra Babiše právě na adresu aliance. Já bych to vysloveně, abych třeba nepoužil ten přívlastek jako útočný, protože upřímně řečeno je to jedno slovo, které jedna nejmenovaná parlamentní reformovaná demokratická strana na 4 písmena neustále opakuje už teďko prakticky na všech schůzích, že bychom měli vyhlásit referendum o vystoupení z NATO, a to si myslím, že je skutečně cesta do pekel. Skoro by mě zajímalo, co ti lidé, co to navrhují, nenabízejí jako alternativu pro zabezpečení bezpečnosti České republiky.